Za dobrý skutek dobrou kávu dává Brňanům Libor Hoření. Mladý podnikatel vydělává nad rámec svého životního stylu a tak začal přemýšlet, jak část zisku dát na dobrou věc. Četl jsem knížku Dalajlámova kočka, kde se jedna kočka zatoulá do kavárny jednoho mnicha a ten mnich místo toho, aby ji vyhodil, tak se jí právě ujme a je na ní hodnej, dává jí najíst a ty lidi vlastně už v té kavárně to inspiruje. A už mi tak nějak naskočila myšlenka kavárna, dobrý skutek. A tak vznikla Dobrokáva. Stánek s kafem umístěný na brněnském Zelném trhu. Když máte chuť na kafe, tak tam přijdete, oni vám to kávičku dají, ale u toho nezaplatíte penězi, u toho zaplatíte dobrým skutkem. S výběrem skutku určitě pomůžeme, jsou vlastně tři varianty. Buď člověk slíbí, že udělá jakýkoliv dobrý skutek chce, je to čistě na něm. Druhá varianta, tak je tam tabule se seznamem jednoduchých dobrých skutků pro inspiraci. A třetí varianta, tak je koláček štěstí, kde je zapečený lísteček s jedním konkrétním dobrým skutkem, jaký člověk potom může udělat. Budu darovat krev. Upřímně popřeju i krásný den. Pojízdná kavárna pro zlepšení prostředí v Česku takto rozdá na 100 káv denně. Dobrých skutků ale napočítáme mnohem víc. To není o tom, že jeden dobrý skutek nebo jedna káva se rovná jeden dobrý skutek, ale jedna káva se může rovnat v konečném důsledku je 10 dobrých skutků. Manžel je najednou usměvavější doma, tak ta manželka prostě přinější v práci, kamarádky jsou tam zase jako víc happy a takhle se to šíří. Libor má navíc za to, že si takto člověk může vytvořit dobročinný návyk. Když potom pojede v tramvaji a někdo bude potřebovat pomoc, tak už nad tím nebude přemýšlet, protože už vlastně bude mít ten návyk pomáhat takhle ostatním. Mně se na tomhle projektu ohromně líbí, že to není jenom projekt, ve kterém by dělal dobro samotný Libor, ale že on tím projektem zmutňuje vlastně dobro v celé té společnosti. Ono to zní tak jako šíří dobro, to zní tak jako by hrozně divně, ale vlastně ty lidi mají možnost se nad tím zamyslet, že je na každém z nich, co vlastně udělá pro to, aby ten svět kolem nás byl lepší. Projekt letos funguje druhým rokem. Za ten první lidé vypili 12 000 káv. Sám Libor ze svého utratil přes 500 000. Lidi vidí, že tady je někdo, kdo nedělá něco fakt jen pro peníze, ale pro to, aby ten svět kolem nás byl lepší. Myslím si, že to je hodně výjimečný a jsem fakt i proto moc ráda, že to na tom vzal nějakou mámu. Díky tomu, že Libor nastartoval tuhle věc, tak to inspiruje i další podnikatele a vlastně lidi, kteří mají nějaký prostředky, ať už finanční nebo prostě svůj čas a další prostředky, tak můžou dělat jako hezký věci. A vidí, že to jde, že to není jako jenom nějaká zbožná myšlenka, že to reálně funguje. A tak díky této dobrománii fungují projekty jako třeba Dobrobordy, které místo reklamy šíří inspirační citáty, nebo Dobroskříň, která přes zimu v Praze zajišťovala oblečení pro lidi bez domova. Já věřím tomu, že v každém člověku je dobro, úplně ve všech, ale postupně tak se na člověka na základě jeho zkušeností nabaluje různý, kdo ví co, víc a víc. A člověk často zapomene, že to dobro vlastně pomáhá a léčí.